Takový to malinký prstínek si připraví takového pesu. Když muzice, navlékneš si spadačkové náušnice a všechny sousedy kupou závisí. Ty umýváš Lole nožičku. Máš špinavou. A koupíš si pokružní Jo. to, jak to tu stojí, ale všechnu tu nádheru můžeš mít. No a ztratím. Zač to můžu. Ručičku taky umyješ teda. To si pak stojí chleba diamantová. A utřít musí taky ručičky. A odtím dáme za smaragdy. No. To není pupák, ale právě mám udělat. Tam s tím kráčíš. A ty bys mi nabízet